dárky na Notinu. Nyní se slevou 15% na vše a v mobilní aplikaci se slevou 18% například na značky Hugo Boss a Davidoff. Notino. It's gold. Když slevy, tak pořádné. V ASKO teď máme slevy až 70%. Nechci to nafukovat, ale to je pecka. ASKO, jednička pro váš dom. ASKO nábytek. Nurofen ví, že když jste nachlazení nebo máte chřipku, zpomalí vás to a všechno se zdá být obtížnější. Nurofen Stop Grip obsahuje léčivé látky uvolňující ucpaný nos a působící proti zánětu. Zmírňuje příznaky chřipky a nachlazení a pomůže vám vrátit se k běžnému životu. Nurofen, nechte horečku a bolest na nás. Do Vánoc už zbývá jen 16 dní. Vyloupněte si z adventního kalendáře odměnu nebo slevu na dárky. Slevomat. Dárky, co se zapíší do srdce. Oholit či neoholit? Oholit. Vytvarovat. Za scénou. Oholit či ne? Oholit. Toť. Bez podráždění. I tam dole. One Blade. Innovation and you. Philips. Najdete v prodejnách DM. Dochází nám dobroty. Skočím pro pár věcí do Billy. Zázraky se dějí i u nás. Bon Mamo Jam za 69,90. Rudolf Jelínek Slivovice Budík za 259,90. Asilan Aviváš jen za 89,90. Byla. Příští zastávka, kde budu chtít. Vánoce se blíží tryskovou rychlostí. Vyzvedněte si dárky už za 30 minut od objednání. Richard. Studentům přijde vhod tablet Lenovo Tab s ještě větší výdrží pro učení i zábavu. Datart, opravdový elektrospecialista. Vánoce nám klepou na dveře a my v Planeu jsme pro vás připravili vánoční nadílku plnou slev. Hledáte ten pravý vánoční dárek? U nás seženete všechny dárky od elektra až po hračky. Planeu s úsměvem pro všechny. Pomáháme vám dopřát si štědré svátky. Teď kuřecí prsní řízky kilo za akční cenu 109,90 a sklapkart Pilsner Urquell půl litru jen za 23,90. Tyto nabídky za stejnou cenu také online. Tesco, počítejte s námi. Kne do krabičky. Soutěžte s tetou o roční nákupy. Navíc objevte 16 kusů náhradních hlavic Gillette Mach 3 za 799 nebo slevu až 50% na celou značku DAF. Teta, drogerie plná objevů. Je tu zábavná novinka pro celou rodinu. Moje první Monopoly. V úrovni 1 prozkoumáte celý svět a když hrací desku otočíte, úroveň 2 vám nabídne těžší výzvy. Moje první Monopoly. Pojďme společně objevovat svět. Dochází nám dobroty. Skočím pro pár věcí do Billy. Zázraky se dějí i u nás. Brambory volné kilogram za 15,90. Zeva toaletní papír za 59,90. A Pampers od 2 kusů jen za 329. Billa. Juhu! Sýrová sezóna je tady. McDonald's. Jsme rodina Puc, doma jsme v XXX Lutz. Větší výběr lepší, větší výběr lepší, větší výběr lepší, větší výběr lepší ceny. Výhodné předvánoční nákupy. Berte slevu 25% na vybraný nábytek a bytové doplňky. XXX Lutz domy nábytku, ty s tou červenou židlí. Buďme spolu. Bohemia Sekt. Vánoce se blíží tryskovou rychlostí.
Vyzvedněte si dárky už za 30 minut od objednání. Richard. Nadělte si třeba telefon Honor X7A s extra energií, výbavou a fotoaparáty. Datart. Opravdový elektrospecialista. Udělejte si to letos hezké. Žádný stres, ani nákupy ve schonu, ani problém najít ten správný dárek. Darujte si klid. Nakupte dárky na Notinu. Nyní se slevou 15% na vše a v mobilní aplikaci se slevou 18% například na značky Yves Saint Laurent a Giorgio Armani. Notino. Tento týden nikde nekoupíte levněji. Svijanský más za 10,90, listové těsto Albert za 18,90 a Zotarelu s aplikací za 24,90. Albert. Mastné vlasy. Šauma je tady! Zkuste Šauma 7 bylin. Bez silikonu. Pro svěžest a objem bez zatížení. Šauma 7 bylin. Tu my milujeme. A co vy? Pro dokonalý požitek z kávy stačí tak málo. Plná chuť. Sametová pěna. Jakobs Velvet Krém. Stejný velvet, nyní i v novém balení. Alzadny, to je na dílka. Raduj se ze spousty produktů se slevou. Zadej kód a kup třeba Lego City expresní vláček, želví dodávku nebo Disney kameru s kódem slevy 10 až 20%. Alzadny plné slev na alzad.cz. Nerv! Dvě hlavně, dva zásobníky, dvakrát větší zábava. Blaster Nerf Double Punch. Je čas přijmout výzvu a zažít dvakrát více emocí s Blasterem Nerf Double Punch. Nadílka z Globusu je tu. Pořiďte si vejce velikosti M 30 kusů za 74,90. Svijanský más půl litru za 10,90. Nebo 30% Aidam 100 gramů jen za 12,90. Globus, tady se svět točí kolem vás. I o Vánocích. Se světelnými meči Lightsaber Forge se můžeš vydat ve stopách legendárních hrdinů a mistrů z hvězdných válek. Nebo můžeš jít vlastní cestou a z jednotlivých prvků si vytvořit svůj jedinečný světelný meč. Star Wars Lightsaber Forge. Z Gravitrax Junior objevíte vzrušující světy a postavíte si vlastní. Při stavění trati potkáte zábavná zvířátka. Ahoj! Svět je větší a větší, stejně jako zábava. Gravitrax Junior. Pomáháme vám dopřát si štědré svátky. Teď Vánočka 400 gramů za akční cenu 39,90 a Sklap Card předměřická mouka kilo jen za 15,90. Tyto nabídky za stejnou cenu také online. Tesco, počítejte s námi. Když slevy, tak pořádné. Asko, teď máme slevy až 70%. Nechci to nafukovat, ale to je pecka. Asko, jednička pro váš dom. Asko nábytek. Vánoční extra sleva až 20%. Pořiďte si k Vánocům kávovar Philips Latte Go s oceněním D-test značka kvality. Datart, opravdový elektrospecialista. Nová karta výhod MyKick je tady. Těš se na výhodnější, pohodlnější a napínavější nakupování s exkluzivními výhodami. Například každý měsíc sleva 15% na vybrané produkty v prodejnách. Kartu předlož na pokladně a užívej si výhody. Kartu obdržíš zdarma ve všech prodejnách nebo v aplikaci. MyKick. Víc pro mě. Tento týden nikde nekoupíte levněji. Toaletní papír Zeva s apkou za 59,90, mouku s apkou za 10,90 a Božkov tradiční s apkou za 94,90. Albert. Když si užíváte se svými nejbližšími, jsme s vámi. Škodu rychle zaplatíme nebo opravíme. Pojistěte se u našich poradců nebo navštivte Allianz.cz. Již 30 let s vámi. Allianz. Od čtvrtka v Lidlu najdete čerstvá vejce velikosti M 30 kusů s aplikací za 64,90. Salátovou okurku 1 kus za 11,90. A Bohemia Sek, Demi Sek za 99,90 při koupi 2 kusů. Lidl, správná volba. Vánoce nám klepou na dveře a my v Planeu jsme pro vás připravili vánoční nadílku plnou slev. Hledáte ten pravý vánoční dárek? U nás seženete všechny dárky od elektra až po hračky. Planeu s úsměvem pro všechny. Oholit,
či neoholit? Oholit. Vytvarovat. Za scénou. Oholit či neoholit. Toť. Bez podráždění. I tam dole. One Blade. Innovation and you. Philips. Najdete v prodejnách DM. Rodinný seriál, který znáte z České televize. Boldové a nemluvně. Na Prima Plus. Milí žáci, tohle je jízdní řád naší střídavé péče. Děje se něco? Střídačka. Co děláte? Měli bychom to prudnout, ne? Já můžu mít sex až po svatbě. Ty vole, to je přísný. Kluky vyzvedávám já, holky Robert. Je tam, tady. Já na tebe čekám. Tomu hovorím střídavá péče. Co tady děláš? Když ona mě vyhodila. Slušný. Střídavka. Zítra na Prima Max. Můžeme se přetrhnout, aby jsme byli dokonalí, až se z toho zblázníme. V současnosti už naprosto nejde být dobrou matkou. Kašlem na to. Jo. Budeme špatný mámy. Předpověď na zítřek, další sex. Co když ho bude mít nějak divnýho? Co jsi včera dělala? Nic. To nám jako neuděláš snídaní? Ne! Matky na tahu. V neděli na Prima Max. Mimo jiné jsme si povídali s Luckem Bessonem o jeho novém filmu Dogman. A jako host dorazí Ondra Urban. Ten pokojíček vám tady závidí. Podívali jsme se po pražských lokacích, kde se točily světové trháky. Máme to krásné hlavní město. Premiérovej popkult. V pondělí večír. Vítejte nazpět. To je ten safír času, bez něj jsme odepsaní. Dej to mamince. Děkuji, broučku. Paráda. Děsnej Kašpar. Elektrovordu nyní doprava zdarma na objednávky nad 500 korun. Poříďte si telefon Vivo Y36 s ultrarychlým nabíjením. Nebo kávovar Krups s výběrem až 11 možných nápojů. Elektrovord. Bez starostí. Výprodej je tady. Mega slevy až 70%. Skříň s posuvnými dveřmi za 2390, kancelářské křeslo jen za 1490, jídelní servis za úžasných 500 korun. Mébelix. Trendově a ještě výhodněji. Je tu zábavná novinka pro celou rodinu. Moje první Monopoly. V úrovni 1 prozkoumáte celý svět. A když hrací desku otočíte, úroveň 2 vám nabídne těžší výzvy. Moje první Monopoly. Pojďme společně objevovat svět. Máš to ve svých rukách. Užíváš si bez přestávek. Skóruješ a tak si můžeš každý den říct pořád dobrý. Prostenal Control. Nejen so, palmeto, ale špičkové složení pro zdravou prostatu, normální proud moči a podporu potence. Prostenal. Nyní v dárkovém balení 70 plus 20 tablet navíc. Buďme spolu. Bohemia Sekt. A teď prosím jídlo pro celé království. Stačí zbytečně neplýtvat, hledat nové možnosti a když k tomu každý přispěje trošku ze svého, může radost z lepšího jídla královat úplně všude. S vaší pomocí jsme letos rozdali 6 milionů porcí jídla lidem v nouzi. Albert stojí za to jíst lépe. Nerf! Dvě hlavně, dva zásobníky, dvakrát větší zábava. Blaster Nerf Double Punch. Je čas přijmout výzvu a zažít dvakrát více emocí s Blasterem Nerf Double Punch. Víš, že je teď Kamzík dvakrát silnější? Dvakrát silnější Kamzík? Jasně. Cemio Kamzík na klouby, vazy a šlachy. Nyní dvě balení v jednom a se soutěží. Setři a vyhraj švýcarský poklad. S Kamzíkem a Kamzíkovou konopnou mastí.
Nadělujeme vánoční extra slevu až 20% na vybrané elektro. Ale rychle, platí pouze nyní. Tak si pospěšte pro úspornou chladničku Samsung, která zapadne do každé kuchyně. Datart, opravdový elektrospecialista. Na císařském dvoře se vždycky dobře jedlo. Třeba tuňákový salát. Franz Josef Kaiser, císařské delikatesy. Gravitrax. A jedeme. Postavte si kuličkovou dráhu, jakou svět neviděl. Kuličky zvládnou spoustu neuvěřitelných triků. Tratě můžete navíc donekonečna rozšiřovat. Stavte ještě vyšší a komplexnější tratě z Gravitrax Pro. Yeah! A to nejede vůbec. Yeah! Víš, proč to nejede? Ne. Že jsou v pytlích, ty... Yeah! Yeah! V Penny sníží slevy. Nadělujeme vánoční extra slevu až 20% na vybrané elektro. Ale rychle, platí pouze nyní. Datart, opravdový elektrospecialista. Z Gravitrax Junior objevíte vzrušující světy a postavíte si vlastní. Při stavění trati potkáte zábavná zvířátka. Ahoj! Svět je větší a větší, stejně jako zábava. Gravitrax Junior. Nová Eleta Explore. Objevte přes 50 horkých a ledových nápojů díky technologii pro studenou pěnu a cold brew. Nová Eleta Explore. Perfetto. DeLonghi. Perfetto od zrnka po šálek. Come with me and you'll be in our world of pure imagination. What we'll see will defy explanation. Renault Austral E-Tech Full Hybrid s úrokem již od 0%. Na císařském dvoře se vždycky dobře jedlo. Extra panenský olivový olej. Franz Josef Kaiser, císařské delikatesy. Pandora loves unboxed. Do Vánoc už zbývá jen 16 dní. Vyloupněte si z adventního kalendáře odměnu nebo slevu na dárky. Slevomat. Dárky, co se zapíší do srdce. V Kauflandu jsme připravili nabídku, která vás nadchne. Každý si u nás vybere ze širokého sortimentu zboží za výhodné ceny. Tento týden nabízíme Prantl výběrovou šunku od kosti 100 gramů z pultu za 19,90. Moravia smetanu ke šlehání 250 ml za 24,90. A Sovín zemská vína z moravského Toskánska za 58,90. Kaufland, moje první volba. Když slevy, tak pořádné. Asko, teď máme slevy až 70%. Nechci to nafukovat, ale to je pecka. Asko, jednička pro váš dom. Asko nábytek. Se světelnými meči Lightsaber Forge se můžeš vydat ve stopách legendárních hrdinů a mistrů z hvězdných válek. Nebo můžeš jít vlastní cestou a z jednotlivých prvků si vytvořit svůj jedinečný světelný meč. Star Wars Lightsaber Forge. 1, 2, 3, got caught up looking good in my own skin. 4 and 5 and 6 and so on. Když se chci cítit plná života, spoléhám na žlutou. Od Valmarku. Díky vitaminům a minerálům ze žluté řady od Valmarku se můžete cítit skvěle i vy. Žlutá řada od Valmarku. Nechte své zdraví zazářit. Na císařském dvoře se vždycky dobře jedlo. Třeba tuňák steak. Franz Josef Kaiser, císařské delikatesy. Ela žije v kouzelném světě. Od narození je ale zakletá. Musím najít Lucindu a poprosit, aby tu kletbu odvolala. Aby se zbavila zlých čar, musí pokořit obry. Co kdybych vás jedl? Chcete upéct, uvařit? Zachránit království. Pusťte tu korunu! A zamilovat se. Vezmej si mě. Anne Hathaway v pohádkovém dobrodružství. Zakletá Ela. Dnes večer na Prima Max. Nechápu, proč Čika a ostatní odvedli. Chce všechny pozabíjet.
zajali moje přátelé. Pomůžeš mi? Kolik je proti tobě zbraní? 50. A na tvé straně? Spolu s Číkem nás bude 7. Vámonos, muchachos, adelante! Zemřel by si pro něj. Kdybych musel. Návrat 7 statečných. V úterý na Prima Max. Chcete se v červenci potkat s oblíbenými tvářemi televize Prima a ještě se stát hvězdou speciálního pořadu v srpnu na Primě? Tak neváhejte. Blue Style Prima Fest je ten nejlepší vánoční dárek pro celou rodinu. Připravte se na nabitý program pro děti i dospělé, včetně koncertů Pokáče nebo skupin Lunatic, Slza a spousty dalších. Přijďte se bavit 12. a 13. července na Blue Style Prima Fest, protože my milujeme rodinnou zábavu. Marisa. Mariso? Tak šup, miláčku, dej mamince komunikát. Haló? Fajn. Objevte své perlivé osvěžení. SodaStream. Nemohl jsem své dceři pomoct kvůli snížené citlivosti v rukou, která může být způsobená poškozením nervů. Tak jsem začal užívat Neurobion, abych tyto příznaky zmírnil. Obsahuje kombinaci vitaminů B1, B6 a B12, které aktivují, regenerují a chrání nervy. Teď už zase můžu pomáhat. Řekněte ano zdravějším nervům. Neurobion. V Elektrowordu nyní doprava zdarma na objednávky nad 500 korun. Pořiďte si telefon Vivo Y36 s ultrarychlým nabíjením. Nebo kávovar Krups s výběrem až 11 možných nápojů. Elektroword. Bez starostí. Ve Sportissimu víme, že udělat radost druhým je to největší vítězství. Potěšte své blízké sportovními dárky z našich prodejen nebo ze Sportissimo.cz. Jsme největší prodejce sportovní výbavy v Česku, takže to k nám máte vždycky blízko. Sportissimo. Čas radovat se jak malý. Sýrová sezóna je tady. McDonald's. Věnujte svým blízkým dárek, který má smysl, a dopřejte jim radost z krásy. Prodejny a e-shop s překrásnými šperky apart.cz. Je tu zábavná novinka pro celou rodinu. Moje první Monopoly. V úrovni 1 prozkoumáte celý svět a když hrací desku otočíte, úroveň 2 vám nabídne těžší výzvy. Moje první Monopoly. Pojďme společně objevovat svět. Vánoce se blíží tryskovou rychlostí. Vyzvedněte si dárky už za 30 minut od objednání. Richard, darujte tu nejlepší péči o vlasy a vsaďte na luxusní dárkovou edici Dyson Airwrap. Datart, opravdový elektrospecialista. Nerv! 2 hlavně, 2 zásobníky, 2x větší zábava. Blaster Nerv Double Punch. Je čas přijmout výzvu a zažít 2x více emocí s blástrem Nerv Double Punch. Braun představuje nejvýkonnější parní generátor s inovativní technologií PowerSteam a první ergonomicky certifikovanou žehličkou na světě. Nový Kerstyle 7 Pro. Nyní k nákupu až 1000 korun zpět. Pouze od Braunu. Nízké ceny, hezky česky. Například toaletní papír Vipy, dvouvrství, role za 9,90. Penny. To mě teda podrž. 500 zdarma pro nové hráče. V online kasínu Synoptik nikdo ti nenabídne víc. Se světelnými meči Lightsaber Forge se můžeš vydat ve stopách legendárních hrdinů a mistrů z hvězdných válek. Nebo můžeš jít vlastní cestou a z jednotlivých prvků si vytvořit svůj jedinečný světelný meč. Star Wars Lightsaber Forge. Vánoční extra sleva až 20%. Vánoční podívanou u vás vykouzlí televize JVC nyní s hodnotným dárkem. Datart, opravdový elektrospecialista. Nechci si vybrat jen jednu. Rodinu?
nebo kariéru? Lásku nebo přátelé? Žiju bez kompromisů a totéž chci i od svého krému. Nová řada proti vrázkám Astrid Bioretinol má všechny výhody retinolu bez narušení komfortu pleti. Nový Astrid Bioretinol. Žádné kompromisy pro vaši pleť. A s dárkovými balíčky Astrid si letos užijete opravdu krásné Vánoce. Do Vánoc už zbývá jen 16 dní. Vyloupněte si z adventního kalendáře odměnu nebo slevu na dárky. Slevomat. Dárky, co se zapíší do srdce. I letos se můžete spolehnout, že vše pro pohodové Vánoce najdete v Kauflandu. Ve spolupráci se značkou Rama jsme připravili margarín Rama Classic 950 gramů za 88,80. Milujeme Vánoce. Kaufland. Moje první volba. Pomáháme vám dopřát si štědré svátky. Teď sýr Džugas za akční cenu 64,90 a sklap kart Fuet za 49,90. Více delikates najdete v katalogu v aplikaci Klapkart. Tesco, počítejte s námi. Plíseň v domácnosti je vždy nepříjemná. Savo proti plísni ničí i plíseň, která ještě není vidět. Používejte Savo proti plísni pravidelně na místa, kde by se mohla začít tvořit. Savo, zřejmě nejčistější odpověď na všechno. Již 50 let. Když slevy, tak pořádné. V ASKO teď máme slevy až 70%. Nechci to nafukovat, ale to je pecka. ASKO, jednička pro váš dom. ASKO nábytek. CIF představuje Clean Boost. Účinné čisticí prostředky, které se bezpečně vypořádají se špínou na různých místech. Takže je můžete ušpinit a vyčistit znovu a znovu. CIF Clean Boost. Nová řada s čisticí složkou přírodního původu. CIF pro čistotu v celé domácnosti. Z letáku lékáren Dr. Max vybíráme. Prostamol Uno. Tradiční rostlinný lék na problémy s močením způsobené zvětšenou prostatou. Coldrex Max Grip Citron. Nejprodávanější horký nápoj proti příznakům chřipky a nachlazení. Darujte Voltaren Forte pro Vánoce bez bolesti. Nyní dvě balení za zvýhodněnou cenu 399 Kč za kus. Navíc s dárkovým balením. Ve Sportissimu teď při nákupu nad 3000 získáte 300 korun. Darujte běžky Fischer. Po odečtení jen za 3599 korun. Sportissimo. Vánoce nám klepou na dveře a my v Planeu jsme pro vás připravili vánoční nadílku plnou slev. Hledáte ten pravý vánoční dárek? U nás seženete všechny dárky. Například kávovar DeLonghi s automatickým systémem pěnění mléka pro krémové cappuccino. Planeo. S úsměvem pro všechny. V Elektrovordu nyní doprava zdarma na objednávky nad 500 korun. Kupte třeba smart televizi LG pro dokonalé filmové i herní zážitky. Nebo výkonný notebook Asus VivoBook 15 s procesorem i3. Elektrovord. Bez starostí. Dnes večer prožije Anne Hathaway pohádkové dobrodružství jako zakletá Ella. Následovat bude Michael Dudikoff jako profesionální lovec. A nakonec nás čeká napínavý thriller Obětí ďábla. Užijte si večer na Prima Max. Být táta je nejlepší. Miluju ty dva rozkošné paprsky slunce. Dobrý? Mám taky. Dobře, nejsem jejich skutečný otec. I když mě nejdřív odstrkovali. Nenávidím tě! Dobře, konečně jsem se stal tátou, jakým jsem chtěl být. Tati! Táta, chci mluvit s tátou! Přivítám Dustyho v našem domově a vytýčíme si vhodné, ale pevné hranice. V téhle válce tačků. Já s tebou zametu. Jsou všechny zbraně povoleny. No tak ukáž. Tak jo. Ty jsi polkla. Táta je doma. Buďme rádi, že se nikomu nic nestalo, jo? Mně se stalo. Pondělí na Prima Max. Jen klid, ano. Jde dolů, něco tu pro vás mám. Rozbalte si filmové dárky v předstihu. Tohle musíš vidět. Já nechci vidět želvičky. Ty jako budeš mít mimino, ty vole. Teď ty máš vypadat z matiky. To se ale oplodňuje s vyznamenáním. Bože, pomsta je sladká. A netloustne se po ní. Mám úspěšnou firmu, spokojenou rodinu. Jenom taková drobnost. Můj mysl obývá náčelník Bílý jelen. Užíváte nějaké návykové látky?
premiérové české komedie v prosincovém Prima kině. Dětští špioni vždycky dokázali porazit padouchy, protože dospělí všechno moc kombinují. Dávám ti dar poslušnost. Huh? Vezmi tohle! Pohádkové dobrodružství Zakletá Ela. Dnes večer na Prima Max. Můžeme se přetrhnout, aby jsme byli dokonalí, až se z toho zblázníme. V současnosti už naprosto nejde být dobrou matkou. Kašlem na to. Jo. Budeme špatný mámy. Předpověď na zítřek, další sex. Co když ho bude mít nějak divnýho? Co jsi včera dělala? Nic. To nám jako neuděláš snídaní? Ne! Matky na tahu. V neděli na Prima Max. Mimo jiné jsme si povídali s Luckem Bessonem o jeho novém filmu Dogman. A jako host dorazí Ondra Urban. Ten pokojíček vám tady závidí. Podívali jsme se po pražských lokacích, kde se točily světové trháky. Máme to krásné hlavní město. Premiérovej popkult v pondělí večír. Je tu velké zimní dvojčíslo Prima vychytávek s 16 stranami navíc. Těšte se na kutilské téma plné originálních projektů, na spoustu chutných receptů, na rady pro vaši zahrádku, o kterou je třeba pečovat i v zimě, ale i na návštěvu zvířecího světa nebo na tip na neobvyklý výlet. Nechte se inspirovat i dalšími Prima nápady z našeho stejnojmenného webu. To nejlepší z vychytávek, receptáře a libovek na Primě je právě v prodeji. Vánoce nám klepou na dveře a my v Planeu jsme pro vás připravili vánoční nadílku plnou slev. Hledáte ten pravý vánoční dárek? U nás seženete všechny dárky od Elektra až po hračky. Planeu s úsměvem pro všechny. Čas radovat se jak malý. Sýrová sezóna je tady. McDonald's. Výprodej je tady. Mega slevy až 70%. Skříň s posuvnými dveřmi za 2390, kancelářské křeslo jen za 1490, jídelní servis za úžasných 500 korun. Mébelix. Trendově a ještě výhodněji. Je tu zábavná novinka pro celou rodinu. Moje první Monopoly. Úrovni 1 prozkoumáte celý svět a když hrací desku otočíte, úroveň 2 vám nabídne těžší výzvy. Moje první Monopoly. Pojďme společně objevovat svět. Lidičky, já jsem Jake a dnes po vás chceme ty nejlepší akční triky. Jde se na to. Tvoje město, tvoje pravidla. Nové stavebnice Lego City. Buďme spolu. Bohemia Sekt. Nízké ceny, hezky česky. Například Relax, vybrané druhy, 1 litr za 21,90. Penny. Objevuj fantastický svět snů a braň jej před nočními můrami s novými stavebnicemi Lego Dreams. Vánoční svět Betáno Vegas her vám přináší prosincovou Betáno nadílku se stovkami free spinů a s novým překvapením každý den. Betáno. Hra právě začíná. Nadílka z Globusu je tu. Pořiďte si okurky z Noimia za 27,90.
Žitný chléb 1000 gramů za 29,90. Nebo Božkov tradiční, půl litru jen za 94,90. Globus, tady se svět točí kolem vás. I o Vánocích. Nerv! Dvě hlavně, dva zásobníky, dvakrát větší zábava. Blaster Nerf Double Punch. Je čas přijmout výzvu a zažít dvakrát více emocí s blástrem Nerf Double Punch. Tady je čisto. Tady je svačina. Tady je hotovo. Tady je láska. A tady je Storio. Designový snídaňový set pro vaše dokonalé ráno. Eta, tady je doma. Mysli jako opravdový Minecrafták? Stavěj jako opravdový Minecrafták! Pánové, na prostatu, potenci a vitalitu. Red 3, švýcarský originál. Nyní 15 dní užívání zdarma. Vyberte si dobře. Red 3. Vánoční extra sleva až 20%. Díky špičkové technologii displeje QNET televize LG se stanete součástí příběhu. Datart, opravdový elektrospecialista. Konečně užitečný seznam. Vyberte si seznam na svém mobilu a stáhněte si naší aplikaci. Po jiné už neštěknete. Seznam. Najdu tam, co neznám. V Kauflandu jsme připravili nabídku, kterou jen tak nenajdete. Každý si u nás vybere ze širokého sortimentu zboží za výhodné ceny. Tento týden nabízíme kachnu chlazenou od Vodňanské Drůbeže, kilo za 119,90. Staropramen 12, tradiční český ležák v plechu za 14,90. A čtyřletou starou mysliveckou rezerv 40% za 249,90. Kaufland, moje první volba. Vzpomínáte, kdy jste se dotkli svého snu? Kdy jste se rozhodli zasadit o něco velkého? Já ano. Obnovení babičina jabloňového sadu jsem vzal do svých rukou. S M-půjčkou vyřízenou pohodlně v mobilu a penězi na účtu během chvíle se můj sen začal hned plnit. M-Bank. Život na prvním místě. Come with me and you'll be in our world of pure imagination. What we'll see will defy explanation. Nový Renault Austral E-Tech Full Hybrid s úrokem již od 0%. Šťastné a větší Vánoce. Hurá, a teď napíšem Ježíškovi. Co by si přála od Ježíška, mi ukážeš na Allegro.cz. Užijte si vánoční radost s nízkými cenami. Přijďte si na Allegro třeba pro plačící panenku Robertu. Allegro, větší mol, juhu! Se světelnými meči Lightsaber Forge se můžeš vydat ve stopách legendárních hrdinů a mistrů z hvězdných válek. Nebo můžeš jít vlastní cestou a z jednotlivých prvků si vytvořit svůj jedinečný světelný meč. Star Wars Lightsaber Forge. Multivitamíny, které chutnají? Spektrum Gummies se 100% doporučenou dávkou vitaminů a minerálů se vám trefí do chuti. Vychutnejte si Spektrum Gummies. Bez zapíjení. V Elektrowordu nyní doprava zdarma na objednávky nad 500 korun. Pořiďte si telefon Vivo Y36 s ultrarychlým nabíjením. Nebo kávovar Krups s výběrem až 11 možných nápojů. Elektroword. Bez starostí. Prima uvádí. Prodej je tady. Mega slevy až 70%. Skříň s posuvnými dveřmi za 2390, kancelářské křeslo jen za 1490, jídelní servis za úžasných 500 korun. Mebelix. Trendově a ještě výhodněji. Je tu zábavná novinka pro celou rodinu. Moje první Monopoly.
V úrovni 1 prozkoumáte celý svět a když hrací desku otočíte, úroveň 2 vám nabídne těžší výzvy. Moje první Monopoly. Pojďme společně objevovat svět. Parfém Chloe Chloe jen za 990 korun. Nyní ve Fan parfumeriích a na e-shopu fan.cz. Jsme spolu. Bohemia Sekt. Pomáháme vám dopřát si štědré svátky. Tesco, počítejte s námi. Pro dokonalý požitek z kávy stačí tak málo. Sametová pěna. Jakobs Velvet Krém. Stejný velvet, nyní i v novém balení. Nízké ceny, hezky česky. Například káva Chibo Gold Selection, instantní, za 97,90. Penny. Loves Unboxed. Nerf! Dvě hlavně, dva zásobníky, dvakrát větší zábava. Blaster Nerf Double Punch. Je čas přijmout výzvu a zažít dvakrát více emocí s blástrem Nerf Double Punch. V Kauflandu jsme připravili nabídku, která vás nadchne. Každý si u nás vybere ze širokého sortimentu zboží za výhodné ceny. Tento týden nabízíme Prantl výběrovou šunku od kosti 100 gramů z pultu za 19,90. Moravia smetanu ke šlehání 250 ml za 24,90. A Sovín zemská vína z moravského Toskánska za 58,90. Kaufland, moje první volba. On chtěl být muzikant, já chci být včelačka. Já chci mít psí wellness. Já chci kérku. Rodit prezidentku. Asi chci naučit čaču. Nevím. Pomáhat druhým. Vařej. Prsa. A jaké je vaše opravdové přání? Už vím. Vodafone. Come with me and you'll be in a world of your imagination. What we'll see will defy explanation. Nový Renault Austral E-Tech Full Hybrid s úrokem již od 0%. Another fella's in the back, sweet singers in the front. Cruising down the freeway in the hot, hot sun. Suddenly red blue lights, flash out from behind. Loud voice booming, please step out onto the line. How bizarre. Pomáháme vám dopřát si štědré svátky. Tesco, počítejte s námi. Vánoce se blíží tryskovou rychlostí. Vyzvedněte si dárky už za 30 minut od objednání. Richard. Milovníkům hudby udělají radost třeba bezdrátová sluchátka Gogen s celodenní výdrží. Datart, opravdový elektrospecialista. Gravitrax. A jedeme. Postavte si kuličkovou dráhu, jakou svět neviděl. Kuličky zvládnou spoustu neuvěřitelných triků. Tratě můžete navíc donekonečna rozšiřovat. Stavte ještě vyšší a komplexnější tratě z Gravitrax Pro. Nechci si vybrat jen jedno. Rodinu? Nebo kariéru? Lásku? Nebo přátelé? Žiju bez kompromisů a totéž chci i od svého krému. Nová řada proti vrázkám Astrid Bioretinol má všechny výhody retinolu bez narušení komfortu pleti. Nový Astrid Bioretinol. Žádné kompromisy pro vaši pleť. A s dárkovými balíčky Astrid si letos užijete opravdu krásné Vánoce.
Nová karta výhod MyKick je tady. Těš se na výhodnější, pohodlnější a napínavější nakupování s exkluzivními výhodami. Například každý měsíc sleva 15% na vybrané produkty v prodejnách. Kartu předlož na pokladně a užívej si výhody. Kartu obdržíš zdarma ve všech prodejnách nebo v aplikaci. MyKick. Víc pro mě. Víte, co je lepší než náš podnikatelský účet? Náš nejvíc nejlepší podnikatelský účet s jednoduchou fakturací. Založte si ho v aplikaci MyAir. Airbank. Na Slevomatu najdete ty pravé dárky za nejlepší ceny úplně pro všechny. Překvapte letos originální maličkostí nebo nezapomenutelným zážitkem a potěšte své blízké i peněženku. Nyní s adventní slevou. Vyloupněte si dnešní odměnu na slevomat.cz. Lékárny Dr. Max děkují všem za přízeň v letošním roce a opět vám přinášejí skvělou adventní nabídku. Multivitamíny Centrum Silver se slevou 100 korun. Kolafit 60 kostiček nyní v akci 1+1. Prostamol Uno 90 tobolek se slevou 70 korun. Zubní kartáček True Life Sonic Brush se slevou 450 korun. A Premium Gold Active v akci 1+1. Zdravé a veselé Vánoce přeje Dr. Max. Se světelnými meči Lightsaber Forge se můžeš vydat ve stopách legendárních hrdinů a mistrů z Hvězdných válek. Nebo můžeš jít vlastní cestou a z jednotlivých prvků.